Že to je hodně penízků, ty už nevíš, veď. No. Ale já obdivuju tvůj vkus, Kačenko. Jako, já jsem to pochopila dneska odpadne na zkouškách, protože ty jsi si přála ještě jednoho velice charismatického zpěváka. Dámy a pánové, přichází David Dale. Který ti přináší krásný dolet, protože jsi měla narozeniny. Všechno nejlepší. Uneseš ho, nebo já ti pomůžu. Já ti pomůžu. A ještě tady má taky krásný dva náramky, který, na který můžeš chodit na koncerty a do zákulisí. Do zákulisí. A do zákulisí. Děkujeme, Davide. Taky děkuju moc. Krát. To je velmi důležitá. Tak mu dej pusu, jestli chceš, dej mu pusu, dej mu jí. Wow. Děkuju. Všechno nejlepší narozenina. Tak já doufám, že Vendula ten dortík přece jenom vrátí Kačence a vy si mezi tím poslechněte písničku v podání Davida Dale. Počítám na rukou, kolik dní jsem sám dní. Je tu dál přízrak tvůj, zpívám se mnou prázdnotu zvláštní najednou bez lístků na cestách potrestám samotou za můj hřích a píchu, v prázdnotě zvláštní někde tam, klid vášní dám a tam, jak krásnou báseň noci, kdy chci tě mít na blízku, přicházím na druhou do dlaní, co dál hladí. A tvůj stín je tu dál zázraků, co máš v očích. Prázdnotou zvláštní najednou bez lístků na cestách potrestám samotou za můj hřích a píchu v prázdnotě zvláštní někde tam klid vášní nahmatám jak krásnou báseň noci, kdy chci tě mít na blízku. Potrestám samotou za můj hřích a píchu v prázdnotě zvláštní někde tam klid vášní nahmatám jak krásnou báseň noci kdy chci tě mít na blízku.
Dámy a pánové, náš další vzácný host, Davide, moc krát děkujeme. Děkujeme.